Minimální reziduální nemoc je nálož choroby, která přetrvává v organismu pacienta i po skončení léčby a která není detekována standardní vyšetřovací metodikou. Tou se rozumí vyšetření kostní dřeně v mikroskopu. Máme k dispozici metody, které jsou daleko citlivější než mikroskop, jako je průtoková cytometrie, v jejíž laboratoři se nyní nacházíme, anebo metody molekulární genetiky. Tyto metody jsou schopné detekovat jednu leukemickou buňku mezi 10 až 100 tisíci zdravých pacientských buněk. Proto mají tyto metody velkou citlivost a my je využíváme ke sledování zbytkové nemoci. Pacient, u něhož reziduální nemoc přetrvává i po skončení intenzivní chemoterapie, je ve zvýšeném riziku relapsu, tedy návratu onemocnění. Takoví pacienti často profitují z intenzifikace léčby, třeba transplantací kostní dřeně, anebo imunologickými mechanismy.